Vítejte u pečení bezlepkového chleba, tentokrát toustový. Připravíme si všechny suché ingredience, ty smícháme dohromady. Předtím jsme si ještě udělali gel z psyllia, to znamená voda psyllium, dáme vše dohromady a teď k tomu přidáme ještě mléko a ocet. Všechno smícháme, uděláme si těsto a nakonec přidáme rozpuštěné máslo. Zpracujeme si krásné těsto, buď to v robotu, anebo můžete ručně samozřejmě. Použijeme potravinářskou folii, kterou těsto přikryjeme a necháme vykynout. Mělo by zdvojnásobit svůj objem. Následně ještě jednou prohněteme a dáme si těsto do pečící formy a zase počkáme, až nám zdvojnásobí svůj objem. Nařízneme si těsto na povrchu. Předehřejeme si troubu na 220 stupňů Celsia a dáme péct. Pečeme asi 50 minut a teď vidíte, jak máme krásný bezlepkový chléb. Necháme vystydnout a můžeme si ho užít. Dobrou chuť.